No, tak to uveď. Já. Uba já. Ten za tebou. No. Takže. Ahoj, zdravím vás dneska u novýho videa. Minulé video jsme říkali, že dáme za 20 lajků, že natočíme za 20 lajků, jak bude hrát Sparta proti Slavii. Zdravím vás, je tu Maty a Honza. Dávejte určitě lajky, pokud se vám bude tohle video líbit, tak dejte i odběr na náš kanál, až je tu co nejvíc odběratelů za tu dobu, co Honza natáčí. Honza natáčí na YouTube. Takže doufám, že se bude být, doufám, že se bude být, se tady zroučí za chvilku. A hej, ty neumíš střílet? Hele, ještě jednou to po mně hodíš a já ti říkám, že budeš na tom YouTube. No dobrý, doufám, že se vám užilo, doufám, že zatím srandu máte dobrou. Náladu spíš dobrou, jak se říká. A doufám, že se vám bude video líbit. A jestli jo, tak určitě dejte ten odběr a zahrajte si taky fifu, je to zdravý. Je to zdravý. No nic, no, tak vydám. Můžeš mi... Dobrý. Snad to bude držet, kam. Oh. Dobrý, jdeme. Tak jdeme na to. No, já se dělám zase, kam. Já už tady mám zatím připravenou slávku. Kde jsi to vzal? Vzal jsi si. Kde jsi to vzal? No, ve zbytku. Ve zbytku. No, tady. Tady je. Slávka je lepší, napište do komentářů, co je lepší, Slavia nebo Sparta. A my jsme to hráli, tak uvidíme, kdo bude teda lepší. No, jako. A dej mi, já si tam chci vyměnit, prohodit to kuchtu s tím, ne kuchtu. Jo. Krejčího. Jo. Já si myslím, že tam jenom nebyl. Kapesníčka. Kamu, až si mi do toho YouTube tam hodí copyright, tak je to díky vám, holky, jo. To bude jenom kvůli vám. Nebo pak já budu mít ještě jeden kanál, tak pojď. Ne, dej mi to, já si prosím. A jak chceš udělat? No, vyměň si ty hráče. Jo, tady jenom Slavia. Tak mi řekni, kde to je. Já nevím. Kamu, kde to je? To je spartianský tým. To je jedno, budem dělat, že okay. Slavia. Počkej, proč tam, jo, mám tam trolení. Počkej! Ty jsi se mnou tady byla! Počkej, já to udělám, stop, já to udělám. Stop, stop. Já to udělám, proto tam nebylo to. Proto to tam nebylo. Já si říkám. Dělej, jdi do ty Sparty. Play, do these party. Počkej, já si ještě než jsem štědene. Finty triky. Ej, co tady dodělá, ty vole? Nebude zase mít dva. Co? Doufám, že to nebude víc, co ty dole. Tak dáme na to. Provod je v šanci, dostává se do vedení. Ale tady o kamo, jako vážně v první a půl minutě. Tohle bude přímý kop. Provod kope! Provod to připomává, je to úplně debil. Dáme si další šanci, tohle mě nezajímá. Tohle bylo strašný. Klidně aspoň tím pádem to zprstí slovo, děkuji. Pro, pardon. Jinak ti tobě hodí ten žlutej nula. Já nemůžu tady udělat, abych měl další. No dobrý, hrajeme prostě. Já hrám, prostě jsem křivej. Prostě jsem křivej. Kovář? Harasín? Sparta je Kuchta. Děkuji. Sparta je ve vedení. Čvančura? A to je fakt spartianský tak. Já vím, co si potom přeci. Vítík? Vítík? Co to je? Douděra? Hej. Panák, do toho Haraslín. Panák, hej, hoje, kam. Čvančura dává do autu. Tohle je aut pro Ty to komentuj, já říkám jména, jo? Jo. Příjmení teda. Tohle je aut pro Slavy. Slavia se dostává takhle před gol, ale byla Vítík, chyba. Vítík, Krabec. Čvančura. Má takový menší top. Kolář? Už máme oba dva koláře do pytle.
Máme, to... Hej, ale fakt my máme oba dva koláře. Sparta, teďka máme či chyby za Slavy. Sparta! Ale tohle Slavy si to pěkně povídala. Haraslí. Laci. Vaj... Co? Vajím se. Sparta je ve velký šaci. Ale čvačura. Čvačura. Já vole, provod si. Provod. Haraslí. Hujer. To je hujer, ne? Jo, to je asi hujer. Hujer. Hujer, jo. Hujer, podejte mi prosím, pero. Ne, to je Mareček, sorry. Van Gas, Van Guren se... Panák? Laci? A tohle je! Na mě. Vidíš kovář? Aha, ty máš koláře, já mám kováře, ty vole. Ty máte dobrý kovář, tam bude covid. Jaký covid? Já nevím. Nepřipomíme jim to. A tohle byl faul, a proč je... Proč kopnu bečkem? Ne, nic. Hej, počkej, já kopnu bečkem. A jsem zmatenej. Jak jako kopneš bečkem? Já jsem dával, počkej, jak kopu, vole. Proč se kopete kon? Kam proč je tady taky ticho? Kam jako až kdyby ani jeden z nich neodpověděl. proč je tady taky ticho? Tohle, A tohle je přímá. Jak ti uhybaj, kámo! Kovář, nádherně. Olej. Laci. To je hodně laciný. Asi. Haraslín. Teď se dostává do šatce Sparta, ale to nebyla chyba. Haraslín. Teď se Haraslín dostává, nebo to Laci. Dává si ho a to je offside. Jaký offside, to byl faul, ti říkám. Počkej, vole. Psi, vole. 16-16, hraje pokáč. Nech to, kámo, počkej, já tady mám Sparty a stavení. Sorry, lidi. Upřímně, první asi byl nejlepší. Klasický. Proč tam máme alternativní, ty vole. Tak já nevím, kdo to tam dál, kámo. Já určitě ne. Jo, a já myslím, že snad, jo? Já se rád tě hraju. Douděra je v šaci. Zasekává míč. A tohle byla chyba, ale je to roh pro Slavy. Co to je za to blbečka? Vítík to dává, ale tohle je chyba přes Spartě, ale Kovář si to bere do ruky. Kamo, proč to je 0-0? V 18 minutě to bylo třeba 3-2 pro tebe. Jo, no. A vy se nesmějte, holky, jinak vás dáme na YouTube. Ne, jako klidně můžu, to je jejich věc. Ne, proč to vlastně tady ani nám to nezdělili. Pravda. Tohle je šance u Slavie určitě. Slavie možná bude takhle se skórovat. Slavie! Trochu zamotanej komentátor. A to vůbec nevadí, protože tady se zase Sparta na zelený nůžky tam dává. A tím Slavie vede 1-0. Kam proč mě bohužel ten skluz, to už je trapný. Tohle byl krásný gol, počkej se vám. No, neříkám, že byl špatný, já to hrávám, vole. A dejte na tohle videu 50 lajků. 50 lajků za to, že... Za to, že vyhráváš. Jo, za to, že se utkává tohle. Já se poslední dobou vůbec neškrtím, jak jsme hráli ten doopravdický fotbal, nohej bál, kámo, dobře teči kůlka. Tak už mi to prostě přestalo jít. Tohle je ve vedení Sparta. Viděl jsi minulý, Sparta! Video. A tohle je video! Kámo. Viděl jsi... Jo, ty tohle je... A je to pro kapitána. Vidíš, že může stát. Ale já bych to tak opnul. A tohle je... To ty děláš, kámo, on mi ale kouká na ruce, asi to udělám jako bankovní účet, kámo, tak asi to skreju. Tohle je tak taktika prsták. Teď ti to ukážu trošku. To je taktika prsták, takzvaně. Ti to ukážu, jak se to hraje. To je taktika prsták. Kámo, jaký hrušky! No shit! Sorry, lidi. Tohle bude žlutý dolárek. Pro tebe, pro mě ne. To mi jedno. To není dobrý. To tě neomlouvá. A tohle... To si děláš, srandu. Je záludnej kola. Je takzvaně debil. Sorry. Mě z toho srandu.
Tohle je šanci. Já si všimám, že si z toho bez toho nemůžeš obejít. A tady Dolly si to bere. Tady nějaký laciný hráč ho bere. Máš žlutou kartu, tak aby neměl redku třeba. Ty za chvilku dostaneš redku. Já všímám. Za chvilku dostaneš takovou bídu, ti říkám. No, ne! Tohle byla šance pro Spartu, ale Ogbu si to tam vzal. Tohle je šance pro Van Burena. Van Buren si to bere sám. A ty tam nejsi žádná obrana! Že se stává, že Slavia dává 2-0 proti Spartě. Dává gol Van Busen nebo Van Brasen, nevím kdo to je. Jenom bych vám chtěl říct, že to je zatím ještě není ani konec prvního poločasu. A už je to 2-0. Já se spíš cítím, že kdybych měl 30 piv v sobě, kámo. Já se cítím, že bych si dal 2 paňáky. Tak to je zatím málo. A určitě. Vodku si zdal. Jo, 2 paňáky. Já jsem rozuměl jenom kalhotky, kámo. A tohle byl faul pro Sarsu. Kámo, prej ty. Kámo, prej ty. Au, můj loket. Jsi pokonu. Kámo, prej ty. Já jsem si dal dvě skleničky malý vodky. Já jsem slyšel jenom kalhotky. Bruch, tak ty co slyšíš? No, jako, a to je pravda. Nebudu tady... Tohle šance pro Van Burena znova! Van Buren to složí! Kamo, poza vápna to nikdy nemůže dát. Kovář si to bere! Kamo, tam vidím pořád jenom to. Transparenty Slávy, kamo. Jo. Vůbec žádná podpora. Pro Spartičku. To podle mě to je na té straně, kde je kamera. Jo. Tohle je šance pro Spartu, ale... Úplně promrhaná. Kamo, proč to kopeš tak daleko vždycky? Protože je to super čupr. Jo, ale pro mě ne, já vždycky musím dobíhat. A tohle je krásná šance pro Savi. Krásná šance, že jsi zabíš, to je teda krásná šance. Jako vážně. Kámo, teď se ještě fokrou. Kámo, lacina, už to nemá tak laciný, ti říkám. Teď se to s laskou. Další redka. Já mám druhou redku, ty vole. Tak to je docela smutný. Ne, to je kapesníček. Kámo, to ačko je opožděný. Ty jsi opožděnej. Ale prosím tě, blbost. Ty jsi blbost. Slavě se stává asi první už žebříčku. Proč si myslím, že to první video bylo lepší? Protože bylo víc ve srandě. Pokud bylo to první video lepší, tak dejte sem odběr. Offside! To jsi já... Ne. Ale... Přibak. Ale hodně debelý. Proč to bylo tak malý? Kámo, jak tam zůstala ta čára od toho spraje? No. Aha, dobrý, mám. Bude taky střídání. Wow. Tohle je šance pro Spartu. A velká? A tohle... Kámo, to mohlo být do oproti obrany brankáře. Yes. Offside, kámo. Nebyl, to už je konec poločasu. Cože? A kapitán? Tím se stává Slavě 2-0. Doufám, že se vám tohle video líbí, protože to je největší hype tohle. 50 lajků pro další díl. Hypecast. 50 lajků pro další díl. Koukej, střel 100%, jo. A prostě je oba 2-0. Bing! Já ti dám banger, že se z toho povalíš na zadek. Posadíš teda, povalíš. Posadíš a se, říkám. Já jsem blbec, já si myslím, že tu bránu máš tam, přitom je tam, zase kámo. Tohle bude Roberto Carlos střela. To víš, že jo? Krejčí ho si. Kováře dáme. Habi jedu. Du, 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 du. A tohle je zase pro Spartu, ale Sparta to úplně promrhla. Promrhala. Tady si to bere Dojer a pěkně za obliček to tam dal. Zasekává míček, ale tady vidík. Dojera. No to nenechal. Provod. A dovolej se koukáš na špatnou stranu. Čvačana. Verzu Ogbu. Kámo! A jako žádnou... A tohle nebyla! Žádnou jako žlutou kartu mi nedáte. Vy teda mě nemusíte, jemu musíte. A tohle se dostává šatce. Mě by zajímalo, co je tam tak vtipný, jo. Já si chci taky zasmát. Já taky.
Tak kluci tam nic nehrajou. Tam nic nehráte? Já vím, ale ty oni... Počkej, musím odpovědět. Myslíš, že trenér jako má takhle ovladač a hraje si kávo 90 minut takhle na kompu? A gol! Ani hovno. Už mi dal dva, to ti stačí, ne? Hej, holky, tam vole pouští nějaký... Kamu, mě už je úplně jedno, jestli tady budeš... Mamaju, moje klepu! Oni! Kamu, mě úplně jedno, jestli tady budeš žlutej nebo červený důl, ale prostě konec. Kamu, 55. minuta, dělej tak sakra něco. Jako, co to je za nahrávky? Sparta! Okbus si pro něj běží, má chuť ho stopnu na zem, ale... Kámo, ty směš... Ty směš skopnu na zem, ne, že ty máš chuť skopnu na zem. Ty si mě skopnu na zem. Tohle je šance. Vodit, vodit. A to bylo osaj, daj. Leží prostě jako volat kolečkovou židli. Jako vážně, co jsem ti dělal tak hraznýho? Vanguren, no, tak to už je v pítli. Vanguren! Jo! Prvo dává home run, když se stává... 60. minuta, kámo, posledních 30 vteřin. To je 30 minut. Dobře. Já už jen na dva góly, prostě to je nereálný. Ale je to reálný. To bych dohrál i poslepý. Ale prtlačku. A tohle byla promarněná šance. Masopust. Tady si to bere Ogbu. Ale Masopust si to bere. Kolář? Ježiš! Ne! Kolář! Co děláš? Ty byla kolář, to byla ráda, nebo co? Lauro, ono si dám. Ty byla kolář, je takový nebyl. On si dal vlasňák. Já nevím, co se... Kámo, já nevím, co se tam stalo. Kámo, udělal jsi to schválně, že jo? Nějaký to bylo schválně. To nebylo vůbec. Já si říkám, že to se schválně asi. Kámo, dobrý, tak teď mi stačí dát ještě dva góly a vyhrát. Vůbec se to neudělal schválně. Jo, ale to se neudělal takové kapesníče. Ty budeš mít kapesníče, kámo. Já už tě, kámo, jako vážně máš rolo. To je smutné. Ty vole. Ty vole, jo! To už jenom... Tohle pro kuchtu! Jedna ve jedna! Ale to má promarněná šance. Jaká promarněná šance, to je prostě kapesníček. No, nebo tak. Jako vážně, to musíš kopnout tak daleko, Spartané. Šance pro Slavy. Kamu, a víš, že Sparta má něco jako historicky do sebe, že je město Spartan, Ne, to bylo v Koloseu. A to je ne. Jsem kopl vedle, kámo. To se nestane. I'm on, šikuká, Ano, mám šikuká, fuck. Hej, bacha, bude to ještě copyright. Nebude. Vůbec. Možná potom, ono už to je, možná. Kámo, ne! Ne, píš po hajzlu! Jo! Tohle není šance! Kámo, jaký sprinter! Jo, kámo, ani nevíš, jak jsem vždycky rád, když mám míč já. Nevíš, jaká je to úleva. Ty prostě už nemůžeš nic. Takže oni nemůžou už nic. Počkej, že ona to... Ono hodí. JOOOOO! Tohle je! Yeah. A tohle se stává jako nula! Já si to užiju, tu slávu. To ti spadlo. Dobrý. Kámo, úplně nádherně, budem kásit ani neškr. Tohle nenecháme v šanci. Slavě jde do vedení. Já nevím, jestli to bude... A se ovšem bojuje o první místo v České republice, takže Sparta si to nenechá líbit. Už teď je Slavě na prvním místě v žebříčku. A teď
se to pokouší Sparta otočit. Pokouší to se to Sparta otočit. To se jo, jo. To se dá. To je velký gol. Se mnou zavřel. Kamu, poslední třeba 14, 12 minut dokud. Jako sex magor. Co to je, kámo? A já ještě na něco ti nevědíš, jak jako... Kámo! A jako nic ten... Co ty rozhodčí dělají? Ty to mají balí šunky někde, ne? Na Bahamy. Jo! Babi já out. To je dobrý, poslední to, co se jako... Dáme si pak penalty. Penaltový rozstřel si dáme. Asi jo, posledních nějakých 12, 9 minut. Ty vole. Ale... Co pak to tady má? Jenom to ne, já nechci prohrát. Chce pro odbu. Co to tam je za čtvereček, kámo? Co? Ne. Provod? Jo! Já to budu krýt odsaď. Kuchta. A s kuchtím. Provod? Joha, bejsar. Kámo, jako co je? Jo, víš kam střílim, vy? Jo. Na mé krabce. Ta krabica. Ta krabec, ty krabci. Ty jsi krabec, ty vole. Kuda krabec. Krabec, vole. Ta krabec. Kámo, nemusíš mě faulovat! Ta krabec. Sparta bojuje o první místo v žebříčku. Tohle je šance pro Spartu. Krabcavi. Druhá šance! Druhá šance pro Slavíně! Promrhala jí. Kdo je tu vole? A co? Útočí na bránu! No, to bylo nádherný. No, pojď! Dvě minuty na vstavení! Ne! Ne! Kámo! To je pohoda. Kapesníček. Dostává se do šance Slavě. Slavě se dostává do velké šance. Slavě. Ale vypadá to, že to asi brzy se pískne. Tohle vypadá jako dobrá šance. Dajte! Jo! Tohle je dal full time. Je to tam. Penaltový rozstřel. Je to tam. Penaltový rozstřel. Víš, že to je penaltový rozstřel? Jak to víš? A jo, to můžeš nastavit. Vydáme penaltový rozstřel? Jo, můžem. Ty máš být hráčku. Možná kvůli to budu dělat, že já měl 3 redky. Tak Slavě. No! No! Já se mu nekliknu, tak to je promarněná šance. Jo! To si děláš prděl, krejčí to netrefil, jo. Co? Jo! Tak ty nebylo! Dělej! Ale tohle je promarnění. Jak to mám asi udělat, abych vystřelil? Ty jsi tam neměl nic jinýho, že jo? Jo! Kámo, to si děláš prděl! Já neumíme kontrolovat. Jak mám jako málo střelit? No, až to budeš víc na tom pavíči. No, tak to co? Jo! Jako Slavě musí proměnit, proto aby mohla vyhrát. Hej! Co do prdele, do prči, do prči, do prči. Mečkem. Tohle. Tyko musí dát, aby to aspoň srovnala. Kámo, já jsem tam skočil. Oh my god. Teď to musím dát. Teď se židí drží za ruce. Vždycky. Já bych já tě zkoušel. Jo! Je to tam! Sparta se! Skákej! Je to tam, máte to tady lidi. Ach jo.
On neskákal. Tak to můžeš se znova uvíst. Tak zpátky. No nic, nevadí. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte se v těch 50 lajků pro další video. A vy jste si to užili, to další video bude extra. A dejte určitě odběr na tohle video, musí mít strašný hype, jinak to nejde. Takže doufám, že budete svít nadšený z této videa. Dej lítat nějaký. Já se s vámi tady asi loučím. Takže hej,